Vážení cestující, osobní vlak číslo 2873 společnosti České dráhy linky S1 ze směru Ostrava Svinov, pravidelný příjezd 16 hodin 13 minut, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 6. Vlak zde jízdu končí. Stanice Havířov. Osobní vlak číslo 2873 společnosti České dráhy linky S1 ze směru Ostrava Svinov, pravidelný příjezd 16 hodin 13 minut, přijel k nástupišti číslo 2, kolej 6. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte.